Opakování geometrické útvary, cvičení 2. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Než se pustíme do tohoto testu, procvičíme vše na interaktivním cvičení. Určete, které tvrzení je pravdivé a možnosti přesuňte do správné truhly. Sem budeme dávat pravdivé pravdivá tvrzení jsem nepravdivá. Čtverec má čtyři vrcholy a čtyři strany. Ano, je to tak. Výborně. Obdelník má čtyři vrcholy a tři strany. Ne, ten má taky čtyři vrcholy a čtyři strany. Obdelník má tři... No, když jsem říkal čtyři vrcholy a čtyři strany, žádný, taky není pravda. Čtverec má čtyři vrcholy a tři strany. Ten první výrok, čtyři vrcholy a čtyři strany, taky ne. Obdelník má čtyři vrcholy a čtyři strany. Tady je to v obedlivém čtení, tohle pravda je. Čtverec má tři vrcholy a čtyři strany, ne. Trojúhelník do toho zapletli. Má čtyři vrcholy a tři strany, dice to jmenuje troj, slyšíme to tam. Takže ne čtyři vrcholy, tři vrcholy a tři strany, takže tohle to taky není pravda. Jo, trojúhelník má tři vrcholy a tři strany. To pravda je. No zase, tři vrcholy a čtyři strany. Trojúhelník. Ne. No a aby trojúhelník měl čtyři vrcholy a čtyři strany, teď se to jmenuje troj. Slyšíme tam trojku. Ne. No a čtverec, to je pořád dokola. Čtyři strany, čtyři vrcholy, žádný tři. Huh, už jsem rád. Tak tohle to bylo o bedlivém čtení, takže se vrátíme do cvičení. Jdeme na první výrok. Strany čtverce, obdélníku a trojúhelníku můžeme měřit. No, můžeme. Jsou to úsečky, mají krajní body, pak je můžeme změřit z krajního bodu do krajního bodu. Beru, ano, Trojúhelník má tři vrcholy a tři strany. No tak to v tom interaktivním cvičení nás procvičili. Trojúhelník, trojky, tři vrcholy, tři strany. Tak. Čtverec. Tam taky slyšíme číslo. Č. Čtyři čtverec má čtyři strany a čtyři vrcholy. Taky beru. Obdélník, tři vrcholy a tři strany. Ne, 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 ne. Obdélník také jako čtverec. Čtyři strany, čtyři vrcholy. Tak, mám to dobře, já si myslím. Tak tady tohle cvičení procvičilo vaše pozorné čtení. Čili, když budete dělat nějaký takovýhle test, pozorně si ho přečtěte, aby tam nebyly záludnosti jenom v nějaké drobnosti. Takže vám přeji hodně štěstí.